cestě. Kdo je teď na řadě? Ty. Vlastně já. Já. Já nevím. Koukněte se na nás. Potřebujeme další dobrodružství. Třeba kempování. Ano, nic se nevyrovná horkému kakao ohřátému nad ohněm. Nebo ohřátému v mikrovlnce v karavanu. Ha? Hele, tamté knížky jsem si nikdy nevšimla. Aha, to je přece fotoalbum. A něco z něho vypadlo. Oh, lol. Oh, cesta 707. Podívejte se na ty obrázky. Tahle kniha je o cestě, protože je to mapa. Vypadá, že na té cestě je dinosauří bistro, obrovská čajová konvice, zámek s kelímkou a mnoho dalšího. Ahoj vy všechny. No, podívejte na to. Vy jste našli fotoalbum rodiny B. A knihu Cesta 707. To byl úžasný výlet, který jsem jako malá podnikla. Tyhle fotky jsou z něho. Jo, tohle si pamatuju. Na každé zastávce jsme hledali tajné nápovědy. Že prý, když najdeme nápovědy, nakonec objevíme tajnou zprávu. Ale nikdy jsme je nenašli. No, víte, co to znamená? Že i Royal B byla kdysi malá holčička? Ne, teda ano. Ale taky to znamená, že se máme vydat za dobrodružstvím. Tohle je to, co potřebujeme. Jedeme, Royal B. To nepůjde. Nemůžu vás vzít na výlet, protože mám práci ve studiu. Tak co vy na to? Teď jsem pravá cestovatelka. Co pak se děje? Ty máš karaván, takže nás můžeš vzít na cestu 707, na velké autodobrodružství. No tak dobře, to bude bezva. No, možná najdete nápovědy, které jsme my nenašli. Takže je rozhodnuto. Jdeme se zbalit, ale jen to nejnutnější. Řeklo jen to nejnutnější. Mám jen samé nejnutnější věci. Já na tom jsem stejně. Však jsem si nevzala celý pokoj. Ty jsi to rozbila. Co já? Vůbec tě neslyší. Já se ptala, kdo by mohl cestovat bez korunky. Vypni motor, prosím, vůbec se neslyšíme. Dvěma auty je ten nejlepší nápad. Takže naše cesta začíná v krystalové poušti. Uvidíme se tam! Ahoj všichni! Dáme si něco dobrého k pití, zatímco Lone Star instaluje televizi. Ta v našem karavanu nesmí chybět. Ale my už pití máme. Tak
tak můžete jet napřed. Ukážu vám proč. Když obě posádky pojedou po této smyčce opačným směrem, najdeme všechny nápovědy rychleji. Jo, to je chytré. Dobře, první zastávka bude u dinosauřího bystra. Šťastnou cestu! Myslím, že dinosauří bystro najdeme snadno. Určitě! Ne, neříkej to. Nemyslím, že ho najdeme snadno. Raději někde zastavíme. Musíme zachránit Quiet Cutie. Rychle, schovej se! No tohle? Vždyť jsou to jenom sochy. Všem, jsem Diner Dolly. U mě dostanete jídlo a také dobré pití. Sedněte si. Ahoj, já jsem Queen Bee a tohle jsou Diva a Quiet Cutie. Budu hádat. Palačinky pro tebe, ovesné vločky pro tebe a banánové wafle pro tebe. Jo, jak víš, co máme rádi? To jsou zkušenosti. Snídaně je mým posláním. Tohle místo je fantastické. To teda jo. Máme pár otázek. Ano, to máme. Jsme na výletě. Na velké autodobrodružství. Po této slavné cestě 707. Je tady hodně velkých věcí k vidění. A co ty malé věci? Jako nápovědy. Myslíš tím ty tajné nápovědy na zastávkách u cesty? Možná ano. No, měly by to být malé otisky na setření. Oh, to je vážně zajímavé. Ukázala bys nám první nápovědu, prosím. Tady v okolí jsem nikdy žádnou nenašla. Ale to neznamená, že se tady nemůžete pobavit. Chcete prohlídku uvnitř dinosaura? To znamená ano. Tito dinosauři jsou ze všech největší. Tohle je Triciclotops, neboli Triceratops, jedoucí na tříkolce. Jo, to dává smysl. Račte nahoru! Je těžké udržet takové sochy v čistotě. Potřebují jen malou proměnu. Vážně? Podle Quiet Cutie to dokážeme. Ano, jdeme na to. Vždyť ty jsi k nám byla tak moc milá a pohostinná. Rádi to pro tebe uděláme. Ach jo, jsou moc malé. Neexistuje nic tak velkého, aby to ozdobilo dinosaura. Ale ano, existuje. Jenom jsme to hledali na špatných místech. Hop! Dokonalé! Hurá!
se chce vidět, jaký to sluší. Oh, to ano. Vidíš? Sluší ti to. Budu ti říkat. Tajna, nemáš zač. Hele, našla jsem to. Já jsem našla nápovědu, ale potřebuju papír. Jo, a první nápověda zní LOL. Měli jsme skvělý den. Jste tu kdykoliv vítány. Byla to fantastická zastávka na cestě 707 a teď zavoláme ostatním.